Energeticky úsporná novostavba s velkými okny a soukromím je snem snad většiny z nás. Tento dům o velikosti 120 metrů čtverečních tyto požadavky splňuje a zároveň hledá své budoucí majitele. Novostavba 4+KK disponuje třemi pokoji v patře s jedinečnými výhledy do krajiny. Koupelnu naleznete také v horním patře. Je prostorná a vybavená sprchovým koutem i vanou. Přízemí dominuje velká společenská místnost, propojená s kuchyní s velkými okny a vstupem na zahradu. Nesmírnou předností tohoto domu je klid. I přesto, že tudy nejezdí auta, máte vše na dosah. V těsné blízkosti domu je soukromá školka a základní škola. V Králově dvoře pak veškerá vybavenost. A nesmím zapomenout, dálnice D5, po které dojedete do Prahy za 10 minut. V případě zájmu nás kontaktujte a my vám dům rádi ukážeme. Domov. Realitní kancelář.